Čau, je 8 ráno a my s Míšou Chaluškem vyrážíme do Prahy, kde budeme fotit s Bárou Zavadilovou a potom si dáme workshop v Megapixelu. Čau. Bára. Nice, very fucking nice. Jdeme s focení z vnitrovloku, jo? Takhle jako chodit po ulici a natáčet se a mluvit jako největší profesionální vloger, tak se cítím jako trošku trotl. Trošku jako celebrita. A trošku jako trotl. Like you have hair and you throw the hair into the air and the wind will and the hair will